Zdarec, my Godwin je tady, jedeme live na Twitchi, uh, hodně dobrá zábava, já mám rohlík na ksichtě jak noha, protože tady řešíme, no řešíme spoustu zajímavých věcí, vaše chyba, co se koukáte na YouTube, že tady s náma nejste, ok, vaše chyba, dneska, je to modrý a je to divoký, co to je, dámy a pánové, tohle toto, je Drag M100S vůpu pěkně oťapanej obal, ano, tak to máme rádi a vůpů. V balení, to, to mě fascinuje, to vám musím ukázat. Ta logika, ta logika, krabice velká jako noha. Jo. A tahle ta krabice vevnitř, celá tahle ta krabička obsahuje jen a pouze tenhle ten USB kabel. Což jako dává smysl samozřejmě, že jo, to dává perfektní logiku. Tak nějak, vypadá Greta Approved balení, takže to je úplně jedno, to je prostě úplně k ničemu. Mód samotný. Mód samotný mně se designově líbí. Za A, ty jednotlivé plošky, různých barev a různýho stylu, to docela zajímavě borkí celou tu perspektivu toho módu. Je to lapka jak urvaná, jak je to lesklý, prostě kde šáhneš, tam to zůstane vohňápaný. No, což neříkám, že je úplně dobrý, to je spíš jako napitel. Další věc, kterou zvenku vidíš, že to zinková slitina. Není to žádný hliník, není to žádný nářez, není to nic úplně extra. Nahoře vidíš masivní nerez ocelový závit 510, který, vezmeme si tady třeba nějaký tool, má poměrně měkce odpružený centerpin a co já se tak dívám, úplně v pohodě ten mod pojme 28 mm atomizer, úplně levou zadní. Když tam dám 22, tak to působí trošičku zvláštně. Chtělo by to nějaký třeba vyrovnávací prstýnek nebo něco takového, nějakou ozdobu, nějaký beauty ring, aby to vypadalo kousíček zajímavějíc. Ten atomizer tam necháme, protože budeme zkoušet i TCčko. Vepředu ovalací prvky, spínací tlačítko, velký display, plus, minus a switch. Switch má velikánskou výhodu, dá se nastavit, naprogramovat a zrovna tahle ta funkce se mi obrovsky líbí. Můžu se tam nastavit zámek, můžu se tam nastavit vypnutí, můžu se tam nastavit prakticky ještě něco. Teď si nejsem jistý, co podíváme se na to domenu. menu. Pod tím USB-C. Že nabíjení a tak dále. Stejně přesto všechno doporučuju. Pokud provozujete mod s nějakým atomizérem, diy nebo cokoliv, doporučuji používat externí nabíječku. Za, nezdrž, nezdržuješ se nabíjením, vybiješ baterku, musíš nabíjet. Hm, to je takový trošičku otravný. Nebo nabíjíš e, v počas fungování toho módu. pak hodně trápíš ne baterku, ale článek. Jo? A za další, jakmile máš externí nabíječku a další nabitý články, vybiješ, špatně, otevřeš, vyměníš a jdeš. 18650 redukce. Můžu použít 27 stovku, stovku, jsem s tím absolutně cajk. Značení, tady vidím minus na dvířkách. Tady vevnitř vidím velký crazy plus, ale já do toho nezaostřím. Jo? Je tam velký, velký plus. Kontakty je odpružený a je tady dost místa. Jo? Tady by se v pohodě si myslím vešla ještě hele, kdyby se dělali 22, 23, 7 tak tam v pohodě sedne, jako tady je dost velká rezerva, což mě přijde docela zbytečný a divný. Ale OK, hodně se tady plítvá místem. To už je daná filozofie toho módu, jo. Prostě hodně se tady plítvá místem. Co je OK, jsou dvířka. Zámek. Toto se mě samo, úplně samo neotevře, ale zase v obráceně, při tomhletom stylu zavírání, se mě ten zámek poměrně brzo vychodí. Jo? neexistuje perfektní zámek na dvířka pro článek nebo pro baterii. Prostě si myslím, že neexistuje. Magnetický dvířka. A ty zase můžou kvedlat. Jo? A tak dále, a tak dále. Fajn. Celkově design tohoto zařízení se mně líbí. Jo? Líbí se mně i to zpracování toho spodku. Je takový neobvyklý. Je to celý takový trošičku jiný. Je to stylový. Neříkám, že je to nejkrásnější, co jsem kdy měl v rukách. se to nepohřbí, ale je to aspoň něčím zajímavý. Tlačítka jsou hodně příjemně kliky, pojďme to zkusit. To je prostě za mě, je tohle toto OK, jo? Za mě je tohleto dobrý. Jak jsme viděli, s postou sepnutí nejdu nikam, ani nevypínám. No, možná, jo, rychlým pětiklíkem vypnu, rychlým pětiklíkem zapnu. Ty tlačítka se nějak nekvedlají, ale jsou takový při určitým stylu nakliknutí umí být hlučnější, jo. Ale zase reaguje to, to tlačítko reaguje i úplně z boku, i při namášnutí z boku, což vnímám poměrně pozitivně. Raz, dva, tři, nic, raz, dva, tři, čtyři, nic, raz, dva, nic, jsem v TC, ty kom konkrétně 316, OK. Plus aspinaci tlačítko, nastavuju si vaty, my běžně jedeme TC, test na 60 watů. Absolutně netuším, proč tady v tomto nastavování jedu po 0,1 W. Je to iritující, obtěžující, když podržím, jdu po jednom vatu. OK, my chceme 60 vatů, což je náš zvyklý test. Fajn, jsme v režimu TC, co musím nechat? Úplně nejlíp mi nenačetl odpor. Pufy mám 0, přechloko jsem to rezetoval, mm, procházím funkce, zkouším, takže prostě málo kdy tady budu mě třeba 10 000 pufů, jo? Ja? OK teplota Fahrenheity do samozřejmě nejspíš 600 stupňů Fahrenheita a neprotočím se do Celzia přes tu horní eh, přes ten horní limit přes dolní limit neprotočím se do Celzia musím podržet minus a spínací tlačítko jdu do Celzia od 100 do 315. Ano, do 315. Sakra, ten build, ty jo. mě leze nějaká rýma, doufám, že taky budu mít jako vidíáček, ty jo. 200 stupňů celosia, 60W. Zamávej TC, pápá TC, ale hezky v tom blikalo, počkej, počkej, to se mně líbilo. Juuu, TCčko je mimo, jo, TCčko AUS, Tohle ten, tenhle ten mod si kup kvůli vatum a kvůli tomu, že se ti líbí, ne kvůli TCčku. Piu. Špatně. Všechno špatně. Všechno špatně. Zahodit a znovu. A to jsme v nerezi 316. Pojďme zkusit, OK. Mod, TCčko, zkusíme tu druhou nerez. Z hecu. Piu, vůbec, jako vůbec. OK, takže domenu do menu jdu tím, že dám plus a minus, podržím plus a minus, v modu si můžu vybírat smart režim. Smart režim je dobrá věc pro začátečníky. RBA pro pokročilí. ECO pro Jo, ne, jasně, jako vidím to, pojďme, pojďme zpátky ještě. jako je nějaký režim TC. Prostě jako dobře, no. Nechci, děkuju, nechci, obejdu se. Neřeším, neřeším. No a potom tam mám TC, v nastavení TC, já už vím, co to bude. To bude vlastní TCR, -ko, nastavení poměru. A v vlastním TC mám nikl, titán, nerez 316, nerez 418, Decol. Zůstaneme ve smart režimu. Smart režim má jednu velikánskou výhodu. Načte mi odpor, nastaví mi ideální vaty, vidím to. Nechá mě se každopádně pohybovat po křivce, kde to jako není úplně začátečnický, protože. Ale jo, je to dobrý, je to dobrý. Dolu mě nechá jít, jak chci, nahoru mě nenechá spálit spirálu nebo tovární hlavu. Takže cajk, jo, dosáhli jsme limitu. Kdybych šel do normálního RBA režimu, tak mě samozřejmě pustí nahoru, až kam já chci. A to konkrétně do 100 W. Na single coile nechceš ani omylem sepnout takhle. Tady jedu po vatu. Celkově všude. Tady. Dračím po vatu. Mě by strašně zajímalo, proč prostě opomenuli to, že v nastavení TC to nechali po 0,1 W. To mě přijde úplně totálně praštěný a nejmenší výkon je 5W zároveň s tím. OK. Další, co mám v menu, je nastavení switche. Takže vypnu to, zapnu to. Nemusím pětkrát mačkat. Další, co je v menu. Zámek přenastavení. Jo? Další, co je v menu? <laughs> je back, ale to není žádný nastavení. OK, a defaultní nastavení spínače je zámek všeho. Takže mám možnost zapnout, tak zámek všeho, spínacího tlačítka plusu minusu, pak zapnout, vypnout mod a potom jenom přenastavení, takže jenom zámek hodnot. OK. Pak tady mám půl frezet, jasně, ten už jsem udělal několikrát, prostě jsme furt na nule, to je cajk. Další, co tady mám, je about, vidím info o čipu, můžu updateovat čip, firmware a tak dále. Další, co tady mám, je barva. Barvy mám yellow, purple, ten máme nastavený, pink, green a classic. Kaž pink, zvláštní, zajímavá barva. Není to úplně nepříjemný. Není to takový to typický růžový. Green bych řekl je mě méně příjemný. Je to hůř čitelný. Jo, v reále, když na to koukám, na kameře je to čitelný líp. Yellow, yellow je dobře kontrastní, čitelný. K té modré to taky sedí. Tak je to takový trošičku ukrajinský, ale mě to absolutně nevá. Já jsem s tím v pohodě. Co dál? Exit. Exit je skvělá funkce. Exit hotovo, tečka. Fajn. Ten mod sám o sobě je relativně pěkný, je povedený, designově se mně líbí. Funkčně už to bohužel není taková sláva. Mě fascinuje jedna věc. Gin chipy. Gin chipy byly ze startu fenomenální. Gin chip toho uměl hrozně moc a dokázal se, ten, ty prvotní gene čipy se dokázaly vyrovnat DNAčkům a tak dále. Měli našlápnutý, aby se stali takovou levnou verzi high-endu. Pak přišli další a další a čím novější edice gene čipů, tím to bylo horší. Jo? Tady nefunguje TCčko, power management je nějaký takový jako vyslintaný, je to dobrý, mohlo by to být lepší, hodně lepší a a dál jako takový trošku ticho po pěšině, jo. Já osobně, hele, nemám nic proti vůpů módům, myslím si, že za ty prachy to svoji práci odvede, ale 21 ti vydrží tak asi jako 18650 v normálním módu, v nějakým kvalitnějším normálním módu. To znamená, že ten power management fakt jako není top notch, stejně jako to TC, prostě to tam, to TC, osobně kdyby ho dali pryč, jako funkci ho zrušili, bude to hodně zajímavější. Dám tomuhle módu palec nahoru, za design bych mu nejradši dal palec nahoru, je to neobvyklý, je to jiný, je to zajímavý. Kdyby do toho byl ještě kvalitní materiál, jako třeba hliník, eloxovaný a různě česaný, chápeme se, zase by tam byla jiná cenovka, za funkce, za fungování za fungování funkcí rozhodně palec nahoru nemůžu a teď ale kolik stojí, stojí pár šušňů takže jako relativně možná bych mu ten palec nahoru mohl dát ale jako začátečník když pojedu na vatech, potažmo zvolím smart režim, dobrý dokud nezvolím T.C. a neskusím si upálit hubu dobrý jo, cajk Smart režimy se mě u tohohle fakt líbí, protože on ti dá... Nemusíš umět OMU v zákon. To je právě to, jo. Ty tam stačíš atomizer s nějakým odporem a on ti k tomu nahodí ty ideální vaty. Ty můžeš dolů a do určitého limitu nahoru, tak aby si to nespekl. To je výborný. To je pro začátečníky skvělý. Tam, tam jako mám tendence zvedat ten palec nahoru, ale je fakt, že prostě vůpů toho v poslední době sype takovej randál, že vůpů je novej smog. Jo? doslova dopismené, prostě vůpu je novej smog a co s tím naděláš? Nic. Nic. Neuděláš s tím vůbec nic, jo? Prostě mají strašně moc různých modelů, který ale všechny jedou na jednom čipu a minule jsem se rozčiloval, nebo rozčiloval, minule jsem to vypíchnul u Geekvape Venax Q mini, že Geekvape Sonder Q je to samý, jo? No a tohle to dělá vůpu ve velkým ne u podů, ale prostě u těchto těch různých modíků. A hrnou to, a hrnou to, jo? A hrnou toho strašnou raketu. Takže ano, ty módy nejsou špatný, ty módy si určitě odkroutí svoji práci, ty módy toho zvládnou spoustu. A nováčka si myslím, že potěší, ale třeba pokročilýho vapera, člověka, který uh, už jede fakt jako DIY nějakou dobu, má odmotáno, má vyzkoušeno, tohle to nemá moc čím nadchnout. Nováčka to nadchne tím smart režimem, který mi se fakt obrovsky líbí a dávám tam velký palec nahoru. Celkově můj názor na to, pro nováčky palec nahoru, zbytek bych jako byl vlažnější, klidnější a takový jako odměřenější. Ano, vy mě do komentářů i do chatu dejte vědět, co si o takovémhle módu myslíte, jestli se vám z toho líbí nějaký funkce, jestli vám to přijde zajímavý, nebo jestli je to prostě pro vás zbytečnost. A na YouTube vás poprosím odebrat, lajkovat, sdílet, budu za to obrovský moc rád, přijít za náma live na Twitch, po si. Já se schválně podívám, kolik nás tady je, jak se leknu. Dobrý, šedě, to je cajk, to je dobrý. A to kolik je hodin, skoro půlnoc, tak je to OK. A čeknout mi kofi všechny tyhle ty věci na recenze si kupuju a vy máte videa na YouTube zadarmo. Ocením každou sebe menší podporu. Mějte se krásně, já vám přeju pěkné ráno, pěkné poledne a pěkný večer. Podle toho, kdy na tohle video koukáte, užívejte si život. No. jo, rozmazlujte se. Rozmazlujte se. Hlavně nekuřte klasický cigára. My. O, Bóg te zdrowia, Bóg te w pochodzie. Za kim chciał prawie zachować jo?